Vítejte u nového dílu kriminálních spisů. Pohodlně se usaďte a můžeme začít. V červenci 1976 se klidný den v McClintock Parku ve Wisconsinu proměnil v nepředstavitelnou hrůzu, když byla nedaleko kempu nalezena 2 těla. David John Schulis, narozený 2. března 1951, a jeho snoubenka Ellen Matthew, známá mnoha jako Ellie, byli milovaným párem s jasnou budoucností před sebou. Davidovi bylo v 1976 25 let a navštěvoval univerzitu Wisconsin Green Bay, přičemž pracoval také v Green Bay Press Gazette. Ellen ve svých 24 letech nedávno absolvovala stejnou univerzitu a byla zaměstnána v její knihovně. Tito dva byli zasnoubeni a připravovali se na svatbu a jejich rodiny se těšily na oslavu další kapitoly jejich společného života. Ráno 9. července 1976 pár opustil své domovy v Green Bay na víkendový výlet do kempu McClintock Park, který se nachází podél řeky Peshtigo v Silver Cliffu ve Wisconsinu. Kemp byl vzdálen asi 1,5 hodiny cesty, což je přibližně 110 kilometrů severně od jejich rodného města. Dorazili mezi 11:30 dopoledne a polednem, postavili si stan a poté se vydali na procházku. David nesl svůj fotoaparát, zachycoval okamžiky jejich výletu a dělal nádherné fotografie přírody. Po cestě se zastavili u toaletního zařízení poblíž kempu. Kolem 3. hodiny odpoledne byl pár spatřen, jak projíždí nedalekým parkem, což je klíčový časový bod pro vyšetřování. Nedlouho poté pár tábořící poblíž nahlásil, že slyšel 2 střelné rány, což okamžitě zvedlo podezření. Krátce na to dorazil do oblasti zaměstnanec parku, aby zkontroloval zásobu palivového dřeva poblíž toalet a narazil na hrůznou scénu. David ležel bez života před zařízením se střelnou ranou do krku, což je šokující detail zločinu. Druhá kulka probodla zeď koupelny, což naznačuje brutální násilí. Úřady byly upozorněny poté, co policista mimo službu, který náhodou projížděl parkem, byl zastaven zaměstnancem a zůstal na místě, dokud nepřijela pomoc. Vyšetřovatelé rychle našli stan páru a zjistili, že Ellen chybí, což zahájilo rozsáhlé pátrání. Pátrání bylo zahájeno, ale tma je donutila přerušit úsilí na noc. Následující ráno bylo pátrání obnoveno a tragicky Ellenino tělo bylo nalezeno více než 183 metry od místa, kde David padl. Byla střelená a ponechaná v zalesněné oblasti, násilí se rozšířilo za počáteční útok. Bylo jasné, že incident zahrnoval více než jen náhodnou střelbu. Zprávy z pitvy potvrdily brutalitu zločinu. David byl střelen do krku, zatímco Ellen utrpěla smrtelné rány do hrudi a břicha. Byla také sexuálně napadena a na jejím těle byly nalezeny stopy mužské DNA, což je zásadní forenzní důkaz. Použitá zbraň byla identifikována jako puška ráže 7,62 mm, což je důležitá informace pro balistickou analýzu. Nic nebylo vzato od Davida ani Ellen, ani nic nechybělo z jejich kempu, což vedlo vyšetřovatele k přesvědčení, že motivem útoku bylo pravděpodobně sexuální napadení spíše než loupež. Svědci v oblasti, 2 zástupci šerifa Wisconsinu mimo službu a jejich manželky, nahlásili, že viděli muže předtím, než se ozvaly výstřely a byla objevena těla. Muž byl popsán jako vysoký mezi 180 a 183 cm, vážící kolem 63 až 73 kg, s tmavě hnědými vlasy sahajícími k uším a tenkým knírkem. Vypadal, že je ve věku 20 až 30 let a předpokládalo se, že řídí tmavé, staršího modelu vozidlo značky Dodge nebo Plymouth, což jsou detaily cenné pro policejní pátrání. Na základě popisu svědků byl vytvořen skica podezřelého a sdílena s veřejností v naději, že vygeneruje vodítka. Přes veškeré úsilí vyšetřovatelů v té době nebyly provedeny žádné zatčení. Identita muže zůstala neznámá a případ zůstal nevyřešený po desítky let, což je tragický osud mnoha studených případů. V roce 2018, 42 roky po zločinu,
došlo k průlomu s pomocí moderní technologie DNA. Šerifův úřad okresu Marinette navázal partnerství s Parabon Nanolabs, společností se sídlem ve Virginii specializující se na DNA fenotypování, aby vygeneroval nové snímky podezřelého z DNA, která byla získána z Ellenina oblečení. Byly zveřejněny 2 kompozitní snímky. Jeden podezřelého, jak mohl vypadat ve věku kolem 25 let, a další věkově vylepšená verze, která ho zobrazovala v jeho 60. letech. Zveřejnění snímků znovu podnítilo veřejný zájem o případ a dalo vyšetřovatelům nový směr k pronásledování. Později téhož roku se do hry dostala genetická genealogie. Profesionální genealog pracující na případu zúžil okruh podezřelých na konkrétní rodinu s kořeny v oblasti Green Bay, rodinu Van Nivenhovenových. Vyšetřovatelé začali provádět diskrétní sledování jednoho ze synů Van Nivenhovenových a nakonec z jeho bydliště získali pytel na odpadky. Uvnitř byly ponožky, obvaz a inhalátor. Z nichž všechny byly odeslány do kriminální laboratoře na testování DNA. Výsledky potvrdily, že tento jedinec nebyl shoda, což bylo zklamání, ale nikoli konec pátrání. Není odrazeni, úřady obrátili svou pozornost na jiného bratra ze stejné rodiny. Detektiv domluvil schůzku s druhým sourozencem Van Nivenhovenových a během jejich rozhovoru shromáždil a použil šálek na kávu. Šálek byl testován na DNA, ale opět se výsledky neshodovaly s DNA nalezenou na místě činu z roku 1976. Vyšetřovatelé pokračovali, odhodláni najít odpovědnou osobu. Další osoba pod drobnohledem byl Raymond Van Nivenhoven, dlouholetý obyvatel města Lakewood. Ve snaze diskrétně odebrat jeho DNA ho zástupce oslovil pod záminkou provádění veřejného průzkumu. Když byl Raymond požádán, aby zapečetil poskytnutou obálku, jeho sliny na pečeti byly shromážděny a odeslány do Wisconsin State Crime Lab. Výsledky byly jednoznačné. Sliny se shodovaly s jediným mužským DNA profilem dříve vyvinutým z DNA nalezené na Elleniných šortkách. 14. března 2019 policie zatkla 82letého Raymonda Van Nivenhovena za ukončení životů Davida Schulise a Ellen Mathis, stejně jako za napadení Ellen. Vyšetřovatelé byli ohromeni, když zjistili, že Van Nivenhoven žil po celou dobu jen 32 kilometrů od místa činu. Téhož dne policie provedla domovní prohlídku v jeho bydlišti a uvnitř domu objevila pušku. Van Nivenhoven, tehdy 84letý, byl souzen a shledán vinným ve 2 bodech 1. stupně. Nicméně, obvinění z sexuálního napadení bylo soudcem zamítnuto kvůli vypršení promlčecí lhůty. V době spáchání zločinu bylo Van Nivenhovenovi 39 let. Joanne Makulsky, Davidova mladší sestra, řekla, že její rodina milovala Ellie a těšila se, že ji přivítá do rodiny. Řekla, že nedávno hovořila se svou 93letou matkou o tom, co cítí. Joanne si vzpomněla, jak její matka říkala: "Vím, že pro mě to neskončí, dokud nebude ve vězení po zbytek svého života." Dodala: "Je mu 84 let a zbytek jeho života by nebyla velká spravedlnost za to, co udělal Davidovi a Ellie, a za 45 let, které jim ukradl. Ale v tuto chvíli je to jediná spravedlnost, která jim zbývá." Navzdory jeho odsouzení přinesl soud rozdílné názory. Jeho nejmladší dcera Dorothy promluvila v jeho obranu, vyjadřujíc nedůvěru, že by její otec mohl spáchat takové činy. Během rozsudku dostal Van Nivenhoven příležitost promluvit, ale opakovaně prohlašoval nevinný, nevinný. Hodně z toho, co řekl, bylo těžké pochopit, ačkoliv se zdálo, že tvrdí, že případ proti němu byl zmanipulovaný. Soudce ho odsoudil k následným doživotním trestům ve vězení v červnu 2022, zatímco si odpykával trest v jednotce dlouhodobé péče v Oshkosh Correctional Institution. Van Nivenhoven zemřel. Ačkoliv právní řízení ohledně jeho případu tím neskončilo, obrana pokračovala s odvoláním, napadajíc způsob, jakým policie získala vzorek DNA.
Advokáti Van Nieuwenhovena argumentovali, že použití klamné taktiky průzkumu by nemělo být považováno za platný souhlas pro generování DNA profilu ve vyšetřování. Žalobci namítali, že Van Nieuwenhoven dobrovolně opustil obálku o sobě, o které věděl, že je spojená s vymáháním práva, a proto neměl rozumné očekávání soukromí. V dubnu 2024 odvolací soud se přiklonil k žalobě. Nakonec potvrdil odsouzení a rozhodl, že klamání použité k získání DNA důkazů bylo právně přípustné. Ale advokáti žádají nejvyšší soud Wisconsinu, aby záležitost přezkoumal. Cindy Chisk řekla, že v té době byla velmi mladá, ale stále si vzpomínala na dopad smrti své tety. Řekla: jasně si pamatuji tu hrůznou bolest v hlasech mé rodiny a vidět úzkost a smutek na jejich tvářích. Vidět slzy, které by nikdy nepřestaly. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na odběr zvoneček a like.